jdeme na to. Takže dost často se u spolupráce žák, učitel, rodič nebo komunikace používá slovo triáda. Dívali jsme se, co objevíme na Google, co to ta triáda je. A tady vidíte, že slovem triáda se označuje mnoho různých věcí. Ani jsme netušili, že je to taky zločinecký název čínské zločinecké organizace. Ale v tom našem prostředí vnímáme tu triádu trošku jinak. Určitě jste si možná ve škole sestavovali triády například s kolegů, kteří spolupracují. Triáda můžou být různí partneři, kteří se setkávají právě v komunikaci a v řešení nějakých problémů. Triáda tím se vyznačuje taky zrození kmenového vůdce kmen, který je na čtvrté úrovni, kdy naopak ty lídři jsou seznamovatelé a pomáhají vytvářet triády komunikujících lidí. A v tom našem prostředí a v tom našem úkolu teďkon tu triádu spojujeme s tou zkratkou ŽUR, tedy žák, učitel, rodič, a dali jsme tomu podnázev Česká cesta. Doplníš, jak to? No, já bych jenom k tomu doplnil, jestli můžeme už přejít na další obrazovku, že vlastně to setkávání těch třech hlavních účastníků, partnerů v tom vzdělávání je velice důležitá věc, bychom řekli klíčová, protože pokud i teď máme mít komunikaci s rodiči, která teď pro nás, pro základní školu, byla velice důležitá, tak vlastně i si myslím, že u nás ve škole ten průběh vlastně celého toho korona období byl velice pozitivně jakoby ovlivněn i tím, že ty rodiče byli zvyklí na tu komunikaci, na předávání informací, a takže jsme je velice rychle mohli jakoby vtáhnout do toho děje a chápali vlastně oni naše možnosti a my jsme do určité míry mohli tu část těch svých pravomocí dát jim do té výuky. My bychom vám velice rádi teď vlastně i dali další informace k tomu, jak vlastně my to vnímáme. Pro nás je velice důležité, že to dítě je tam absolutně rovným účastníkem toho jednání. Chceme, aby to dítě tam mělo úměrně věku takovou jako klíčovou pozici, aby dokázalo obhájit svoji práci, nějak argumentovat, ukázat tam nějaké své věci. Důležité je, aby i rodiče rozuměli tomu, jak se u nás ve škole učí, jak to ty děti vnímají, takže tam je proto velice jakoby dobrý prostor. A zároveň je to i pro učitele hodně takové jako motivující, že on se musí velice dobře na to připravit, protože tam i nese trochu jakoby kůži na trh, protože jak to dítě je připraveno, jak už umí se toho zhostit, tak to jsou všechno věci, které vlastně tam se ta práce toho učitele zhodnotí. A všichni tři si tam vlastně poskytují tu zpětnou vazbu v tom daném okamžiku, kdy se tam sejdou. My jsme vlastně, zařazujeme to tedy na, dejme tomu nějaký podzim a jaro, zúčastňují se toho všichni žáci z každé třídy, naplánuje se to dopředu a oni se tam takhle setkávají a prostě tam si řeší všechny ty problémy, které tam nastanou, nebo prostě to na pozitivnosti, na práci vlastně s věcma, které děti se baví, které se jim vyhovují, které vlastně, o kterých se jim dobře hovoří a na tom je to vlastně jakoby postaveno. Takže můžeme dál doplnit? Já bych to doplnil ještě tím, že tady klíčové slovo je slovo partnerství a klíčové slovo je slovo rozumí. A to si myslím, že jsou dvě důležité věci, protože dost často v té spolupráci a komunikaci žák, učitel, rodič, zejména my učitelé, používáme dost často slovo my a oni. Vnímáme v rodičích ne ty partnery, ale dost často lidi, kteří vlastně úplně nejsou s náma na jedné lodi a nemělo by tomu být tak. Takže rozhodně to my a oni by tam být nemělo a je důležité, aby fungovala opravdu ta vzájemná komunikace, vzájemné poskytování zpětné vazby. Tady, když si to prostě představíme do nějakého reálu, tak musí změnit paradigma, které v našem školství a v našich školách je. Díky tomu, že máme kořeny v katolickém školství, tak u nás převládá opravdu ve školách ten mocenský přístup a bohužel ta asymetrie učitelů, asymetrie i ředitelů škol vůči učitelům, učitelů druhostupňových vůči třeba prvostupňovým učitelům na některých školách, anebo
učitelů versus rodičů, případně žáků, tak je tam poměrně velká. A naopak je potřeba nastavit paradigma takové, které ovlivňuje spolupráci, partnerství a odpovědnost. Tady můžeme si k tomu položit i dost zásadní otázku, klíčovou otázku, jak zajistit bezpečí dítěti, rodiči, učiteli, aby se cítil v takové komunikaci komfortně, bezpečně. A vlastně toto všecko má dopad na kulturu školy zaměřenou na učení každého, na kulturu, která je pozitivní, která je konstruktivistická, tvořivá, bezpečná, kde lidi se rádi vidí, to je velice důležitý důkaz prostě té fungující kultury a díky tomu víc, že jdou i víc do hloubky, rozumí dopadu své práce, ať už jsou to učitelé, kteří by zejména měli rozumět dopadu své výuky na učení dětí, ať jsou to rodiče, kteří rozumí tomu, jak můžou společně s učiteli podporovat rozvoj učících se dovedností svých dětí a tak dohromady vytvářet prostě tu komunitu, která prostě je zaměřená na učení opravdu každého. Já bych ještě tady tomu doplnil vlastně k tomu poslednímu žlutému rámečku. My, když jsme s tím začínali, tak byla taková vlastně jakoby trošku nedůvěra na všech stranách. Nikdo jakoby nevěděl, co o to očekávat a každý tam trošičku přicházel s takovým, jakože nese kůži na trh a trochu se i obával toho, co se tam vlastně bude řešit a trošku se báli, že to bude pro ně nepříjemné. A dneska s odstupem času vlastně se nám podařilo, že všichni ti účastníci tam chodí s tím, že tam jdou pohovořit si, vyměnit si nějaké zkušenosti, probrat nějaké období, které proběhlo a vlastně i z těch zpětných vazeb, které máme, i také chystáme na to děti vlastně průběžně, tak je to takový moment setkání, kde vlastně my vytvoříme ten prostor a tam se pak odehrává vlastně ta komunikace a myslíme si, že už to bezpečí tam jakoby všichni chápou, že někdo neodchází s tím, že tam na někoho útočí nebo že se tam někomu něco jako vytýká nebo že tam prostě něco bude takového, ale všechno je to obráceno do toho pozitivna, do těch dalších výsledků, do toho popsání si nějaké té situace, ta, což je velice důležité. Tak můžeme jít dál v té naší prezentaci a s Jarou jsme se zamysleli nad tím, jak teda to vlastně zařídit, aby to všecko fungovalo. A nastřelili jsme si několik takových bodíků, které považujeme za důležité, ale vidíte, že ty bodíky končí třema tečkama, protože určitě ten výčet není konečný a v diskuzi například potom můžeme společně hledat, jaké další věci podporují to, aby prostě ta bezpečná komunikace, komunikace, která podporuje učení dětí, ale učení každého v té škole, tak fungovala. Tady, co si myslíme, a už to taky trošku zaznělo, a jsme přesvědčeni, že to takhle musí být, komunikace žák, učitel, rodič nemůže být něco, co se nedělá systematicky a pravidelně. Když něco si zavedu nově, tak můžu hnedka z toho prvního nemít úplně pozitivní zkušenost, pozitivní zpětnou vazbu. Když začnu přemýšlet o tom, co se mi už daří a co se mi ještě nedaří a jsme přesně v tom učení, tak postupně tu komunikaci zdokonaluju, zjišťuju svoje vzdělávací potřeby, které se můžou týkat rozvoje komunikačních dovedností, učících dovedností, formulování a vůbec hledání cílů, učení vzhledem ke vzdělávacím potřebám dětí a souřadu dalších věcí. Důležité, a to tady taky už zaznělo, aspoň v okrajově, ale víc potom o tom bude hovořit v druhé polovině Jarda, že opravdu hlavní slovo v komunikaci žák, učitel, rodič má žák. A ten by měl mít ten velký prostor pro to, aby mohl společně s námi, kteří měli mu být víc původci, hledat svoji vzdělávací potřebu. To, co on potřebuje, na co se chce zaměřit, co jeho trápí a chtěl by zdokonalit. Důležité je, aby na komunikaci žák, učitel, rodič šli všichni dobře připraveni. A rozhodně jsou zkušenosti ze škol, například základní škola Jižní na Spořilově, pan ředitel Dan Kaiser, dělají pravidelně dvakrát do roka právě triády nebo ty jury a přichází písemně připraveni na to všechny tři partneři.
takže i mají možnost si promyslet a rozmyslet, o čem budou hovořit, na co se zaměří. Všichni se učí od všech, to je taky důležité pravidlo a důležitá věc, která bude pomáhat v zavádění prostě komunikace. Každý názor je důležitý, je i hned komunikován, fungující vztahy, bezpečné a podporující prostředí. A nakonec jsme sem dali ještě bod, že vlastně ten žur, a zejména v té dnešní době, když si vezmete, učíme se něco nového, snažíme se učit online, zjišťujeme, co nám jde, co nám nejde a potřebujeme komunikovat už jenom z toho důvodu, abychom měli zpětnou vazbu, jestli to, co děláme, opravdu má dopad na učení, ale tím vlastně lze využít tento nástroj jako nástroj formativní, a to nejenom ve směru dětí, ale ve směru nás, učitelů. Já bych tady chtěl tomu doplnit, že vlastně pro ty rodiče je to důležitá taková jakoby schůzka, která jim dá nahlédnout do toho, jak to v té škole funguje, jak my komunikujeme se žáky, jak se vlastně tady to dítě hodnotí. To dítě tam vždycky přichází s něčím, co by si mělo připravit, co se mu povedlo, na čem by mohl ukázat vlastně, jaký dělal třeba v něčem pokrok, popisuje tam třeba nějaké výstupy ze své výuky, které si tam přinese. A na tom všem vlastně i ten rodič poznává takový posun toho žáka a my se snažíme vlastně pro ty rodiče jim ozřejmit, že ta třeba známkování, dát dítěti známku, je tady nahrazováno daleko pestřejším a více obsažným hodnocením, které to dítě zároveň vlastně vede někam dál, popisuje a ukazuje mu možnosti, které může mít dál, co už zvládlo, od čeho se může odrazit. Takže proto jsme tam zadržili, že jako pro to formativní hodnocení je to dobré, ale zároveň je to pozice pro tu školu, tomu rodiči přímo to ukázat, co to formativní hodnocení obnáší, což je daleko cennější, než vydávat nějakou metodiku a dávat i rodičům číst a tak dále. Tady to přesně vidí, jak to funguje, a potom i my máme s naší situaci, když potom píšeme, že budeme chtít formativně hodnotit, tak ten rodič už to má trošičku jakoby zase zvládnuto a nemá s tím takový velký problém. Já to mám hodně spojené s tím, že si myslím, že tyto věci, aby fungovaly, tak se musí stát normální. A to normální žité opět je součástí kultury školy zaměřené na učení každého. Je to normální, jak to komunikujeme. Je to normální, že chceme získávat zpětnou vazbu. Je to normální, že dáváme zpětnou vazbu. A to jsou všechno věci, které podporují třeba tady zrovna ten řádek fungující vztahy. Jdeme dál. Co přináší a podporuje? Zejména teď je doba, která nás převedla z prezenční na distanční nebo výuku na dálku, tak rozvíjí tyto základní věci. Odpovědnost, samostatnost, plánování učení a učit se učit. Já si myslím, že to je třeba věc, která i teď by mohla být krásně komunikována s rodiči, protože to je to podstatné, co by mohlo mít dopad na nějakou větší změnu ve vzdělávání. Vemte si, pan ředitel na začátku Sáblík hovořil o zúžení učiva, ale přesně najednou zjišťujeme, že pokud budeme učit méně široký obsah, budeme víc do hloubky a budeme se zaměřovat na to, aby opravdu děcka měly svoje volné věci tak rozvinuté, aby opravdu se dokázali zaměřit na konkrétní věci, převzali odpovědnost za svoje učení, převzali byli samostatné, dokázali si naplánovat věci, tak to jim všechno pomáhá v učení se učit. A podobně podporuje vlastně individualizaci výuky. Každý se učí jinak, má jiné tempo, jiné možnosti, jinou zdatnost, jiné předpoklady, posiluje a podporuje sociální vazby, komunikaci a samozřejmě i umožňuje poskytovat vzájemnou a vyžádanou, to slovo vyžádané asi by bylo být hodně potržené zpětnou vazbu. No, pochopitelně tam zase máme bod s třemi tečkami, protože určitě jsou další oblasti, které by se takto rozvíjely. A tak, jak Vítek předeslal, nám se to opravdu hodně vrátilo v té výuce, která teď vlastně probíhá ještě, ta distanční, kdy vlastně my jsme rodičům připravili vlastně nějakým způsobem materiály, podle kterých by měli učit. Velice jsme museli zodpovědně zvažovat, co jim tam všechno dáme, aby to bylo zvládnutelné, aby to oslovilo a bavilo.
a automaticky docházelo k redukci toho rozsahu toho učiva. My se snažili dávat tam věci prostě zásadní, důležité, propojovat předměty, aby prostě byla propojená prostě čeština s dalšími předměty, aby to dítě vlastně se nemuselo lítat z jednoho ke druhému, ale sledovalo vlastně si jeden ten cíl, ale přitom tam vlastně se zapojilo víc předmětů do toho. Takže to jsme všechno nějakým způsobem se teď museli intenzivně tomu věnovat a to bych chtěl zareče zdůraznit. Takže můžeme si to. Ano, a opět je to propojené s kulturou školy, zaměřenou na učení každého. No a ještě tady máme další slide, který hovoří o přínosech. A některé ty přínosy vidíte, že už se tady jakoby trošku opakují, nebo respektive je to takové spíš zhrnutí. A tady opravdu si myslíme, že to základní se týká opravdu dopadu výuky na učení a to všechno ostatní prostě jsou věci, které toto podporují. Nevím, jestli to něčím ještě doprovodit tento slide. Já myslím, že to shrnutí je tady takhle na místě. My jsme vlastně v rámci toho vysvětlování už nějaké ty věci tady vysvětlili pochopitelně. Takže já myslím, že... Výuk se týká třeba otázek později. Přesně tak. Tak postoupíme dál, čas nám kvapí a přecházíme na konkrétní příklad z malé, ale šikovné školy, ze základní školy, ze Šeberova. Takže já bych si tady dovolil takovou vlastně takový vhled do toho, jak my jsme se s tím poprali. My jsme víceméně velice rychle ve čtvrtek to začalo platit, jestli si vzpomínáte. 11. a my jsme vlastně už pátek dali dohromady vlastně, jak převést tu naši denní výuku na tu distanční. A takže já bych poprosil o dalším tom. Takže my jsme využili vlastně systému našich týdenních a denních plánů, tak, jak jsou rodiče zvyklí. Převedli jsme to všechno na sdílené Google disky, kde každý třídní učitel měl tedy vlastně přístup na ten disk, dal přístup vlastně rodičům, udělala se taková struktura, kterou vám za chvíličku ukážu, no a tam to vlastně umožňovalo zadávat vlastně tedy ty denní plány, zároveň žáci vkládali do určitých složek ty svoje práce, učitel je měl dostupné, psal k tomu komentáře, formativně hodnotil, to by ještě bylo dobré doplnit, zamysli se tady nad tím, děkuji, máš splněno a podobně. A potom jsme vlastně koncem dubna rodičům dali takový jako dotazník, aby jsme měli zpětnou vazbu, jak to hodnotí, jak jsou s tím spokojeni. A z toho jsme tedy zjistili, že vlastně se nám podařilo nějakým způsobem to uvést do života. Hodnotilo se to jako velice efektivní. Rodiče byli rádi, že vlastně mají tedy podle čeho se domácí výuce orientovat a co mají dělat. Individuální dotazy a všechno se řešilo ještě pomocí mailů a pomocí vlastně takové jakoby diskuzní skupiny, kterou jsme ještě měli založenou. Takže jsme to dolaďovali a tak, jak jsem zmiňoval, redukovalo se učivo, soustředili jsme si na důležité věci, zadávali jsme takové zajímavé pro děti úkoly, které by jim zase dál umožnili se nějakým způsobem rozvíjet. A z toho dotazníku jsme pak i vycházeli, když se tedy uvolnilo chození docházky do škol, a víceméně nám z toho jednoznačně vyšlo, že rodiče jsou pro zachování tohoto způsobu distanční výuky a i my zároveň jsme museli zredukovat prostě kapacitu školy, aby jsme teda dostali všem těm opatřením, takže se nám do školy vešla zraněné polovina dětí, takže vlastně jsme otevřeli teda školu pro tento počet a ani ten vlastně nebyl naplněn, takže většina dětí teda zůstala na tom distančním vzdělávání. Zase jsme to ošetřili dotazníkem, a takže teď fungujeme, že nám část dětí asi třetina chodí do školy a tři čtvrtiny žáků je na tom distančním vzdělávání. Já bych ještě tedy zmínil, že my teď v červnu vlastně probíhají ty zmíněné konzultace žák, učitel, rodič. Rozepsali jsme termíny, opět online teda si tam mohli rodiče přihlásit a zvolit, jestli budou na tom setkání tedy jakoby online přes počítač, anebo jestli přijdou do školy se setkat tedy s tím učitelem. Takže zhruba je to asi 15%, je to otočilo, 15% zhruba je na tom dálkovém
že to je přes počítač, a jinak se rodiče spíš rozhodli, že přijdou do školy, aby jsme to tak nějak uzavřeli to období. A my jsme zároveň tedy chtěli získat informace i jakým způsobem to všechno zafungovalo. Vydržte vteřinku, jenom posuneme prezentaci. Takže tady bych jenom ukázal, že jsme to měli vlastně rozepsáno po jednotlivých týdnech. V každém týdnu vlastně ještě na jednotlivé dny. Byla tam složka na odevzdané práce, potom nějaké další doplňující věci, byl tam celkový týdenní plán a ty jednotlivé... Potom se to vlastně takhle členilo, že ty děti věděly, kam co mají odevzdat. A z těch konzultací, které už proběhly, tak je vlastně zajímavé, že vlastně hodně dětí bylo natolik samostatných za chvílku, že už si to dokázali vlastně zařazovat sami, vkládat sami. A u těch nižších ročníků, pochopitelně, tam to bylo ve spojitosti tedy s rodiči, kteří jim pomáhali. A všichni na tom odvedli spoustu práce. Rodiče museli prostě nějakým způsobem třeba dovybavit domácnost technikou. My jako škola jsme nabízeli zapůjčení techniky, a aby ty rodiče vlastně mohli plnohodnotně to sledovat. No a tady bych vám ukázal, jak jsme hovořili o té přípravě na ty konzultace žák, učitel, rodič, tak tady vlastně jsou takové ty formuláře, které děti měly k dispozici, co si mají přinést, a zároveň ty otázky a okruhy, na které by se měly připravit. To znamená, doufám, že to tam přečtete. To znamená vlastně, v čem jsem třeba udělal od pololetí největší pokrok, co se mi dařilo s obtížemi a teď už je mi to jde snadno. A hlavně, jak se to stalo okomentovat, aby se to dítě dohledalo vlastně, na čem zapracovalo. A nebylo to jenom o nějakém dovednostech z češtiny a z matematiky, ale hlavně o zvládnutí celého toho procesu. Potom tam vlastně mělo, co si během distanční výuky zvládnul, aby si dokázal plnit ty denní úkoly. Takže tam i ty děti odpovídali, že si museli uspořádat ten den, udělat si jasno v tom, co udělají teď, že to není bezbřehé, že prostě se každý den budou tam tomu věnovat spoustu času, ale aby se tedy soustředili na to, kdy to mají udělat, čemu dají prioritu. Kvitovali, že si můžou vybírat, na co měli chuť, že si to mohli dělat, kdy na to měli prostě náladu a tak dále. Potom pochopitelně, co bylo těžké z toho, když na to takhle byli doma sami s rodiči, takže tam odpovídali různě právě to, že třeba soustředit se, nebo že rozptylovalo, že jsou doma, že si můžou hrát na zahradu, nebo tam si nějakým způsobem dělat své aktivity. A zároveň potom tam teda měli nějakým způsobem zhodnotit, co jim pomohlo a co by chtěli zachovat, až teda doufejme, že od září budeme fungovat normálně, tak co by z toho vlastně, co se naučili a co nám začalo fungovat, co by chtěli zachovat. Takže tam je to takové jakoby různé, že vlastně třeba jim vyhovovalo ten rozvrh na přeskáčku, kdyby mohl být. Hodně dětí říkalo, že jim vyhovuje, že si mohli stát, kdy chtěli, a takové různé věci, které my zase třeba nebudeme moc hodnotit. No a pak tam byla taková škála, kde si měli zase jakoby vyplnit na začátku, nakolik tedy potřebovali nějakou dopomoc rodičů, a nyní v té fázi červnové, jak to hodnotí vlastně teď. Takže tam u většiny z nich byla vlastně ta míra té samostatnosti se zvětšila. A tam tedy to takhle bylo. Takže my se těšíme, až shromáždíme si vlastně ty zpětné vazby, že i pro nás to bude takové vodítko, a tady má to vlastně na ukázku tu přípravu vlastně, která na ten žuje. Možná, Jardo, vidíme před sebou dva žákovské výkony. O jaký ročník se jedná? To jsem nám zapomněl zmínit. Toto je čtvrtá třída, to znamená, to vyplňovali děti ve čtvrté třídě. Super. Samozřejmě na každé škole se podobné věci dělají různě. Martin Ševčík nám tady píše do chatu, že vnímá, že v tomto se udělal ve školách velký pokrok. Já si to také myslím. Asi těžko budeme kvantifikovat, kvalifikovat, ale sjednocení v plánování, poskytování zpětní vazby, pravidelná komunikace. I my tady ve škole, i když pracujeme přes Microsoft Teams, a máme sjednocené plánování, tak jsme se k tomu taky dostali, ale ne takto sofistikovaně třeba a plošně se Žulem, tak aby opravdu všechny ve všech třídách byly ty jády. U nás ve všech třídách nejsou ty jády, ale ve velké části ano. Říkáme tomu ty jády, neříkáme tomu Žul, ale to je celkem za to jedno.